každá rodina. Tady je náš další syn, 4 roky jsou mu a jmenuje se Otišek. 5 let mu je. Občas potřebuje zmenu. Si říkám, jako, že tady s tím preštím, prostě zavolám Lukášovi přijet si pro malýho a odcházím. A s novými mamami. Trošku nám tady teda začíná už organizovat život. Sa zmení celá domácnost k lepšiemu. Po této zkušenosti si budeme ještě víc vážit jeden druhýho. A i k horšiemu. Tady prostě se nemají ani rádi. Tady spolu žijou jenom proto, že to bylo pro oba jednodušší. Sledujte Zámenu manželiek v piatok o 22:10 na Doma.